Zdravím fanoušky Facebooku. Je sice pravda, že já jsem takový opatrný uživatel, zvědavost mě k Facebooku také přivedla někdy před rokem či dvěma, takže jsem si zřídil svůj profil a rozhodně jsem méně aktivní uživatel než většina ostatních. Připadá mi, že Facebook je přece generační záležitost a je to nástroj pro komunikaci a kontakty daleko víc pro mladší generaci. Nicméně stále se pokouším objevovat, co Facebook může nabídnout a těším se, že se budu na Facebooku objevovat častěji.